Dobrý den. Vítejte u dnešního videa. Vítejte u dnešního videa. My už jsme vypravení do školy. Charlie si ještě váže tkaníčky. My jsme tady povali Enginece rameno teďka v autě, protože to nestihla doma. A Charlie nejede do školy. Kam jede Charlie? Na CDT, nebo co? RT? Ne, počkej. EKG. Ježiš, jste dvojka. CDT, ne, jdeš na TK něco. Charlie, takže EKG, jo? A potom jedeš kam? A pak jdu na rovnátka a potom přemluvím Amy, aby jsme šli na chodu. No tak to jo. A pak má ještě trénink, že jo, Charlie? Protože jsem si sebou vzala 200 korun. Aha, tak uvidíme, jo? No, takže jsme na cestě do školy. Chci ještě jim něco říct důležitýho? Ne, nechci do školy. Jo, takhle. Na rovnátka jedeme na stejné místo, kde jsme byli včera s NG. Takže doufám, že dnes to bude lepší. Jo. Čau, NG, papa, NG. Si školu. Tady jsou dveře, tady. Tady doleva musíš. Tam doleva a dveřma ven. No, já vím. Čau. Čau. Tak dámy a pánové, my už jsme tady v nemocnici, jdeme na to EKG. Jak se těšíš? Moc se těším. To bude super zábava. Těšíme super se. Zábavička. Takže dáme vědět o průběhu. Tady si Charlie může hrát, když by byla nervózní, tady si může hrát na tohle. Ale Charlie už asi si hrát nebude. Tady jsem opice, já buď v klidu. Takže vyplnili jsme informace o tady o Charlie a může jít na to. To není hrozný o Charlie. Už to má růžena za sebou. Byla trošku drama queen, ale dobrý. My si jdeme dát teďka tady dole, je takovej ten, ty lahůdky. Jaj. Tak ty si můžeš dát housku za to. Já jsem právě dobrá, že jsem to vydržela. To je ono. Tak to máme nakoupeno, jakož tam bylo plno, tak jsme si to vzali tady do auta a uděláme si tady restauraci. Máme libežské. Já mám tady věneček, můj oblíbený, a co máte vy? To je úplně barevný. Takovou klasickou snídaně. Pohodička. Tak to je nádhera, dámy a pánové. Taková snídaně v autě není nad to. Tady je úplně ticho. Jak všichni jedí, ne? Máš to dobrý? Mhm. Charlie, co to je? Můžu kapesy? Já musíš kapesy. Tak co? Dobrý. Já. Ne, což jsi říkala, že jsme se nemuseli ani. Jsme se ani se nemuseli chodit, protože mi to jenom zkontrolovali a řekli, že to není někoho chyba, takže jako... Dobrý den, Uber tady. Takže už jedeme pryč a jedeme na Chodov. Chodov, jo. Chodov, něco dobrého. No. Zase jo, no. Teda my furt jíme teda od rána dneska. No, to nebude jeden, to bude pití. Okay. Oh yeah. Myslíš čaj nejmenované značky? OXO nebo Starbucks. Dobře, ale tak... spíš OXO, protože v Starbucks jsme měli včera. Dobře, tak to si rozmyslíme ještě, jo? Jo. Tak dámy a pánové, místo, které dobře znáte. Sedíme venku. Slepičky. Ano, bude tady, ten je pro nás přímo tady. Takže jdem si dát takhle palačinku za to, že to šádlí celý zvládla. Už má za sebou je rovnátka i EKG, takže pravý čas na palačinku, je to jo. Tak? Jo. Tady je výzdoba, slepičky všude. Tududu, hello. Máme tady hodně dilema, že nevíme, jakou si dáme. Slavu, jako fakt hodně, maliny. Ale. Já si dám Nutellu. Šáry tady řeší už jako hodně. Já buď maliny nebo Nutellu zase, takže. Zase jsem tu někde ty maliny neměla, takže asi maliny, já nevím. Myslím, maliny já si dám s tebou. Ale zase tam to by hodně chudná. Máme tady takovouhle krásnou výzdobu. A dejte, co jsem si dala. Malinovou. A tam on jakože živej. Takže to je úplně hezké, že ho rozkvete ještě. Tak jsme si dali všichni hromadně kofolu teďka, aby jsme stihli to stejný chytí. Dal jsem si teda malinovou, protože Charlie tady rozhodla, že teda bude malinová. Po takovým tady složitým rozhodování před panem čišníkem už. Co si dáte? Čau. Dobrý den, tak já už tady mám takovou krásnou palačinku čokoládovou. Charlie tady má malinovou, tady máme olivy. Folky a Tomáš nemá nic. Já si trénuju za tím, jako ano, jaký budu řezat. Tomášovi to prvě přinesou. Už máme, Jomka. Tak mám laky. Koukejte. Už krájete. Už krájím palačinku. Já už jsem si okrajala kraj. Jakou si zvolila strategii? Středovou.
Dobrý den, tak my jsme doma, vrátili jsme se z naší polední snídaně, z našeho brunche. Amy se tady převlíká a odešla a my jdeme koukat na film. Takže jdeme dát po obědní chill tady u božského Bruce. Tak jdeme koukat. Tak co to tady je? Vy takhle obědváte tady? Šar už má doobědván. Já taky. Já už jsem si taky dal to Amy skvělý maso ze včera, takže mi to úplně zase zlepšilo den. Já si dám ještě. A ty máš zase za to kaši na vlasech. Fakt? Ano, ty si papala vlasama. Můžu ti ji sundat. Děkuju, ale za to, takhle mi to rozetře všude. Tak jak to mám udělat? A takhle to vzít a takhle to sundat. Prej. Dobrý? Ne. A ASMR. Každopádně, co je teďka v plánu? Šáry natáčí taky ASMR videa, akorát trošku jiný než my. My teďka neděláme nic a pak se musíme stavit ke mně domů kvůli zase daním. Prostě teď v každém videu musím něco dělat kvůli tomu. Ale děkuju ti mojí mamince, která mi s tím hodně pomáhá. A potom večer musíme vyzvedávat Charlie. Já, please, yes, please, yeah. A i Angie. Takže obě dvě holky musíme vyzvednout potom večer. Takže takový je plán na dnešek, abyste viděli, že jsme zodpovědní rodiče. A abyste si zvykli na změnu na mě, tak mám brejle. Ne, ne, nemám. On vám kecá, nevěřte mu. Ty jsou Angie. Kdo má nejúžasnějšího kluka? Ne. Já. Ještě tady je čistý tohle. Aj. Chceš pomoct? Ne, počabuju. Ale hodně mě přitahuješ, když takhle děláš myčku. Oni se zblázněli. Ty seš taky zblázněná teda. Dobrý den, pane chamíku. Ahoj. Ahoj. Takže jdeme dát napít chamíka. Chceme pít. Chceme. Tak to je skvělý takhle. Mňam. Simba. On vždycky, když poliká, tak takhle je nahoře nachloněný. Nechápu proč. Ale jenom když poliká vodu. It's you and I. We're beautiful like diamonds in the sky. I do I. So alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Zkusím zopakovat. Jak se bavíte odpoledne vy? Napište do komentářů. Tak, my už jsme na cestě ke mně do... Dej za to. Tak my jsme na cestě ke mně domů, už jedeme to vyřešit všechno, co potřebujeme a řidi Amy, děkuju, protože mě, jak jsme dneska jezdili po tom centru, bolí tak sválně, kdo máte řidičák a znáte to, tak když dlouho jedete jakoby furt brzda plyn, protože jedete po městě, tak mě úplně bolil jako tady na nartu, to jsem úplně křeč do nohy pak. To je šlacha. To je šlacha, děkuji. No, takže jedeme to a změna plánu malinko, nevyzvedáváme Šárny, protože jsme zjistili, že je paní hlídačka. No. Takže jakoby dobrý, vyzvedeme pak jenom Angie a nemusíme jít zase přes celou Prahu pro Šárny ještě. Tak bychom tam i čekali, protože končí o hodinu později než Angie, takže. Přesně tak, takže se ozveme dál. A jedem, klasický výtahový záběr. Dobrý den. Love you. Love you. Co tady mám? Co to je? Klíče! Na. Jako agina. Jo, no. Tak dámy a pánové, trošku jsme se zapomněli ozvat. Ano, Amy, tady s Bibinou. Už jsme doma a přivezli jsme tam na NG. Byla na tréninku.
si tam dělá véču a Šáry potom přijede za asi tu hodinu potom s hlídačkou. Takže asi tak náš dnešní hlídací den a teď už jenom večer tady v Čilíčku. A já jsem zítra vrcholný plakač, jelikož nejdu do školy. Tak to máš dobrý. A... My jsme tak jako skvělý hlídači, že jeden den z toho nejde Angie, protože... Dva dny už. Kvůli Subařovi. A vlastně druhý den zítra, protože nemá zase školu. Nemám školu. Nemá školu. A Šáry nebyla dneska, protože byla na EKG a na rovnátkách taky, takže... Takže vy jste teda... My jsme fakt hlídači. No ne, právě že jsme, že jo, protože vás máme celý den. A co, kdyby jsme si dneska mega pustili nějaký film? Hele, mega si můžeme pustit dneska nějaký film. Protože já můžu spát pozdě. No ale Šáry jde do školy. Tak já půjde, že jo. Jsem říkal Zlato zrovna do videa, že teďka, že my hlídáme a z toho Angie dva dny nejde do školy a druhý den, co jde zrovna Angie, tak nejde Šáry. Tak dámy a pánové, my už tady máme večerní chill, Šáry tady akorát večeří něco, Angie mě tady taková zabíjí. Já si jdu nahoru do pokoje pro... Ježiš, tady najednou úplně chaos tady. Já si jdu nahoru do pokoje pro moje velikonoční dobrutky. Já si jdu sníst. Ježišmarja, ježiš, to nevím, co mám dřív, co si dá, než trávat dá teď už. Jo, protože ráno stejně vím, že to nesním, takže... Jasně, a co máš dobrýho? Avokádo nějaký s... A s nějakými palačinkami. Oh je, to vypadá hezky. Jsme a co ty? Angie jede chipsy, klasika. Já udělám možná popcorn. Mohl bych, ne? Teď jsem to otevřela! Nevadí, nevadí. Bohužel ty už máš tohle, takže se nedá nic dělat. Ne! A jdeme koukat na nějaký film, na Matilda se to jmenuje. Takže už máme asi večerní chill. A já si myslím, že by se Tomáš měl stydět. On neviděl Matildu. Jestli tady máme nějaký kluky, což vím, že máme, tak napište do komentářů, že jste to taky neviděli. Děkuju. A to je trapný, že viděli Matildu. A my teďka se jdeme kouknout na Matildu, já jsem se došla pro Twixku a jdeme si udělat teďka tady píša party, takže se s vámi rozloučíme. Ano, good night. Strašně vám děkujeme, že jste koukali na dnešní video, doufám, že se vám zase líbilo. A těšíme se u dalšího videa. Mějte se hezky, my zítra natáčíme znova další díl. Šáry, řekni ještě ahoj ty. Ahoj!